Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's playa Forza Horizon 5 a vítám vás u dalšího dílu a dnes to bude díl poměrně speciální. Ačkoliv před sebou na svých obrazovkách v těchto chvílích uvidíte naprosto nádherné, výkonné, klasické, legendární Lamborghini Diablo, které jsem dostal tady darem od jednoho z hráčů a měl jsem štěstí, protože občas člověk může dostat darem i úplné smetí a popelnici na kolečkách, tak tohle byl dárek parádní. Nicméně, tenhle díl nebude zaměřený na takovéto šílené stroje, ale vrhneme se společně na Mini Cooper, případně Mini Coopery. Asi netřeba představovat, každý Mini zná a pokusíme se je pořídit. Koupit, neměl by to snad být problém, projet se s nimi, otestovat, ale pak je masivně vytunit a udělat z nich naprosté šílené závodní bestie. Uvidíme, kam až to dokážeme dostat a jak se to změní. Uvidíme, co dokážeme. Všechny vás tady vítám. Předem díky za komentáře, za vaši pozornost a pokud se vám video bude líbit, hoďte like a do komentů pište nějaké vaše nápady na další vozy nebo jakýkoliv obsah, který bych mohl natočit z Forza Horizon 5. Pište, na co mám mrknout, díky předem každému a teď už nebudu zdržovat a vrhneme se na to. Nacházíme se tady v autosalonu a ještě než se vrhneme na nákup Mini Cooperu, tak jedna novinka. Vzhledem k technickým problémům, které mám momentálně s volantem, jsem se rozhodl, že to je ideální okamžik, která k Forza Horizon otestovat na gamepadu. Zatím jsem všechny dosavadní díly a celkově vůbec od začátku instalace Forza Horizon 5 hrál pouze s volantem a Forza Horizon je přece jenom spíše trošičku lépe dělaná na gamepady a uvidíme. Já jsem si to teda s volantem užíval, i když to samozřejmě není super realistický simulátor, tak překvapivě to s volantem šlo docela pěkně a byla to zábava, ale uvidíme, co tady s gamepadem, takže takový malý testík i pro mě a uvidíme. Tady už jsme tady v autosalonu, no a je tady celá řada perfektních vozů, šílených vozů, zajímavých vozů, legendárních vozů, rychlých vozů, pomalých vozů, jakýchkoliv vozů si jen budete přát. BMW Isetta 300 Export z roku 1957, kterou jste mi doporučovali, to bychom také mohli někdy zkusit. Nicméně, my tady postupně zamíříme, vzhledem k tomu, že to je podle abecedy pěkně na M-ko, a dostaneme se přes všechny nádherné vozy až k hrdinovi dnešního videa. Takže postupně, tohle bych chtěl jednou vlastnit. Tuhle lolu bych chtěl jednou vlastnit. A ono to přijde, dříve nebo později. Tak, už to máme tady. Je to tady. Takže ze stáje Mini tady máme buď tuhle buginu, která nejela snad dokonce i Rally Paříž-Dakar, mám pocit, ale možná se mi to zdá. A pak je tady několik variant kupříka. Tak je tady samozřejmě ten úplně nejklasičtější, nejlegendárnější původní Cooper S 1965. A potom tady výkonnější už skupina C, Cooper 2009, to je ta novější varianta, také dost známá. A tady trošku upravená verze, také C-čko, ale Countryman All 4, takže předpokládám ano, pohon na všechna čtyři kola. Takový trošku offroad možná. A tady varianta z roku 2012, ta je trošku výkonnější, ta bude už možná připravená na nějaké to závodění. No ale my samozřejmě začneme zde. 30 000 kreditů, no a protože samozřejmě chci ušetřit, co to jenom jde, podíváme se na aukce, tam se dá vždycky něco málo ušetřit, takže pojďme hledat. Tak beru zpět dámy a pánové, na aukci se nepodíváme, tam jsou v podstatě všechny už jenom nějaké vytuněné, upravené, vylepšené, drahé varianty. A tahle základní se tady pořídit nedá. Je to asi pochopitelné a logické, protože ta cena už je tak dost nízká, takže většinou asi nemá smysl
ušetřit, já nevím, 1000, 2000 a čekat, že to tam někdo na burze dá trošku levněji nebo něco. Takže pojďme ho tady pořídit. Zbrusurová funglovka. Tady máme mršku. Samozřejmě můžeme stáhnout nějaké ty skiny na to. Tady pěkně rezává potvůrka. To by se k tomu i hodilo, to vypadá docela pěkné. Tady Mr. Bínovka nebo s tou britskou vlajkou. Britská zelená. Rezavka je pěkná, ale dáme si žlutého bíňáka. Pojďme to tam fouknout. Tak, to vypadá parádně. Pojďme na to. Ano, 30 tisíc. Vypadá drsně. A můžeme si ho pěkně prohlédnout. Ze všech stran. No. Na kapotu, pod kapotu se nepodíváme, zdá se. Můžeme vlézt dovnitř. Ani minikufřík neotevřem. Bohužel. Ano. Britská mašina, takže co? Takže volant na opačné straně musíme hledat. Usedneme dovnitř. Hezky. Maxi volant. Interiér asi. Jak byste očekávali, pojďme nastartovat. Pojďme to nažavit. Něco mi říká, že ten zvuk není úplně autentický. Sedíme ve voze. Nejprve pěkně uvnitř z kokpitu. Mnohem svižnější a rychlejší, než bych očekával. No, nejsem si úplně jist, jestli je to originál sériová varianta. Ten top speed tam už jako to trošku pokulhává. Jsme na čtyřce a pojďme si přepnout kameru. Takhle pěkně zvenku. Z kopečka. Jeď! Na 140 se dostaneme, zdá se. Možná. Pěkně šero. A temno je teda upřímně. Pirát silnic s Mini Cooperem. Uhuhu. 100 pade. Podívejte se na to. Potvůrka malá. Ta mě překvapila. A tady už trošku i lépe uvidíme. Pojďme si dát závod. Pojďme ho nejprve nasrat. S ním si nemůžeme dát závod, protože to není ten drivatar. To je jenom takové to obyčejné vozidlo, které se účastní provozu. Ale chtělo by to někoho vyzvat. Zrovna teďka se mi všichni vyhýbají a nikdo tady není. I když jich tady mnohdy bývá milion. Tohle také nic. Jenom proti. Tak to ne. To musím dohnat. Viděli jste to? To musím dohnat. Pojďme na to. Bojíš se? Nebojíš, to má vzadu dvě kolečka miniaturní. Já myslel, že je vzadu pouze jedno. Wow, masivní zásek. 2 kilometry daleko, no ta akcelerace. Ahoj, měj se hezky. Tak to asi nebude úplně férový závod. Zvykám si na to ovládání s tím gamepadem. Po tom, co jsem celou dobu jezdil na volantu, je to trošku zvláštní. Ale tohle asi nebyl opravdu férový závod. Myslel jsem si, že se bude držet lépe. Ty vole. Kaktusy lítají všude možně. 400 metrů. Turn left.
Tak jako už to dojedeme teda do toho cíle, aby se neřeklo. Počkám, mám na něj počkat. Ty vole. No. Bude to chtít čas si zvyknout na to ovládání. A ono to půjde, ono to půjde. Jak normálně jezdíte tyhle závody, takové ty výzvy. Většinou s rychlejšími vozy, tak to prosvištíte za pár sekund a jste v cíli a připadá vám to strašně krátké, ale tady... to bylo trošku delší. A. 20. rozbitá cedule z 200. Vítěz. Trysk u Volkánu, dámy a pánové, čas na závod. To bude trysk, doslova a do písmene. A je to souboj mini kupříku, nikdo jiný. Nám tady nebude dělat konkurenci, takže... Pojďme na to. Ďábelské stroje vyrážejí do akce. Je to tam! Kdo z koho? Mr. Bean? Nebo ostatní? Dobrý, začátek není úplně ideální. Zkusil jsem odriftíkem, že ho podjedu a nepodařilo se. No tak chlape, ty vole, brzdíš mi tady. Jeď! Herko jedna zatrace. Stromy, větve. To chce nějakou strategii vymyslet. Pozor, dive bomb na vnitřek. Nevyšlo. Zatím to sleduju z nejsem poslední, z 9. místa to sleduju zatím. Ten zeleňák se nám prodírá dopředu. Tady vítá takový rychlejší... Frajer, jak mě normálně chtěl vytlačit. Dobře, tak když chcete ostře, půjdeme na to ostře. Tady dokonce jedeme tak pomalu, že člověk stíhá se pořádně i dívat na tu minimapku a ví, kudy se pojede přibližně v dalších zástačkách. Jeď, nesmí nám ujet. Hlavně ta přední skupinka, nesmí se trhnout nijak. Zkusme zase počase přepnout kamery, uvidíme, jak se to s gamepadem ovládá uvnitř kabiny. Teď lepší průjezd touhle sekcí. Několik pozic by to mohlo být těsně kolem hranice checkpointu. Je to tam, smrt v očích. Vlezu se tady. Dobrý. 5. místo, dámy a pánové, bedna je na dosah. Mám ho za sebou. Který z těch dvou zelených je ten, se kterým jsem se pral v úvodu? Prodíráme se oba dopředu, anebo už jsem ho předjel? Že by teď dive bomb? Trošku jsme to rozdriftovali. Válčíme, jsme v polovině závodu, no jo. Samozřejmě takový závod s mini kupříkem bude trošičku trvat. Jak byste asi očekávali. Ale jsme na 4. pozici, dámy a pánové, jedeme si pro výhru. To je nějaké bagry. Pojďme zase ven. Na naši krabičku mrknout. Celá smečka za námi. Teďka tady nějaká technická sekce, že by nastala. Lehce jsem povolil, ale... Ono ani není moc třeba. Teď už pozor. Yes. Jako bych viděl mistra Bína. 3. pozice, dámy a pánové, jsme na bedně. Ale chtělo by to zvítězit.
Nic není nemožné. Blížíme se. Náskok sice mají, a teď pozor, slipstream. Slipstream. Ale jo. Nějaká ta značka. Je jich tu moc zbytečně. Musel jsem je trošku zredukovat. No a jsme na nich nalepeni. Teď tady pomalá zatáčka. O, drobný kontakt, možná lehce jsme se ťukli. O, vracečka dokonce. Útok. Teď to muselo přijít, 90%. Tady už bude cíl. Jeď, vole. Jeď. Jeď. DRS. Pojď. A, ty vám je to úplně vyškubilo v té zatáčce, to je konec, protože tady už... až se přijdu o druhý flek. A je to bedna. Jo, počkat, to ještě není cíl, ale to už je jedno. Protože tady už stejně není kde předjíždět. Abych ještě nepřišel o tu bednu. Dobrý. Já myslím, že spokojenost. Třetí místo berem. Dámy a pánové, jde se na tuning. Jde se na tuning. Pojďme to postupně projet. Uvidíme, kolik nás takový tuning Mini Cooperu bude stát. Měl by být levnější. Závodní přívod vzduchu. 2000, no. Vidíme, kam se dostaneme. Ovladatelnost se zhorší. Offroad vlastnosti se zhorší, pochopitelně. No a jdeme. Závodní. Karburátor. Vše závodní. Kolem 2000, no. Výfuk. Hezky. Jednoznačně závodní. Jak jsme na tom? 10 tisíc? Už to začíná znít trošičku drsněji. Takže postupně to projdeme. Závodní ventily, jistě. Motorový oblouk. Pěkně, 3200. Chlazení závodní. Geniální. Stále jsme ale ještě v třídě D, ale už jsme na výrazně jiných hodnotách. No a pojďme to fouknout sem. To bychom měli. Část tedy. Podvozek, ovladatelnost, jasně. Závodní brzdy. Odpružení. Sportovní. Závodní přímo. Pěkně to jde dolů. Samozřejmě oproti rally variantě. Takže tak, stabilizátor, jasně, přední, zadní, pěkně zpevnění podvozku, závodní, podívejte se na tu klec, která se tam nainstaluje. Nepředělali to nějak, já mám pocit, že to vizuálně nešlo vidět dříve a teď už tady tu klec vnitř můžeme vidět, tak buď to jenom u některých vozidel, anebo to v nějakém peči přidali do hry a upravili to, anebo si to jenom blbě pamatuju, snížení hmotnosti, o 100 kilo dolů, nevím, co všechno jsme z toho odstranili, protože moc tam toho není, ale 100 kilo dolů, paráda, to bychom měli. Spojka, závodní, jistě. Převodovka, závodní klasika, závodní sedmirychlostní, osmirychlostní, desetirychlostní, dáme asi, dáme normální závodní. Převodové ústroj, závodní taktéž. No a tady už se pomalu chýlíme ke konci. A jsme na 50 tisících. Pneumatiky, směs. Že bychom tam foukli sliky rovnou. Směs pro závodní. Už jsme v Ačku. My už jsme ve skupině A. To se nebude dát řídit. Pojďme dát tyto. Šířka. Tyhle. Takový zlatý střed, řekněme. Také rozšíříme ty zadní trošku více. Disky. Tyhle, to bude vypadat divně, ne? Tady tohle. Když vybereme nějaké special. Ale jo, tohle ještě je takové jako... jakože budíš.
A nebo tam necháme ty původní. Já myslím, že tam necháme ty původní. To bude vypadat, myslím, lépe, když tam necháme ty původní. Velikost. Trošku nám to pomůže. Ale to prostě by nebylo ono, si myslím už. To by prostě si myslím nebylo ono. Takže i velikost necháme. No a teď pozor, pozor, pozor. Tady uvidíme, jestli spousta možností. Tak to je překvapení. Pěkně. Hezky. Spousta světel, jako ve všech možnostech téměř spousta světel. Jako to křídlo. Jaký je rozdíl mezi tímto a tímto? Jo, tam vidíme jasně. Tam z toho sundali ten nárazník. Pojďme tam fouknout to křídlo. Křídlo na Mini Cooperu musí být. A doufám, že zadní bude. Jasně, jasně. Co to je ale ty vole za rezerva? To je nějaká od cizí, ne? Rezerva. Křídilko. Jasně, jasně. Tak to i kdyby to stálo Myland, tak to musíme pořídit. Co je tohle? Co je tohle? Za šílenost? Škoda, no. Tak buď se můžeme zbavit toho nárazníku, anebo si tam přidat ještě něco málo, že jo? Tak si tam přidáme. Boční prahy. Tak nic. Tak pouze protiblátivky. Údajně nám to má zlepšit vlastnosti jízdní, tak proč ne? A kapota, pozor. Oh. Nevím sice, proč je to červené, ale berem. Berem to taky, no tak. Sledujte toho malého ďábla. A mohli bychom mu dát úplně i jiný motor, samozřejmě, kompletně. Jiný motor, nemůžete úplně. To je zajímavé, OK, tak nemůžete úplně to šíleně přehnat. Turbo do Mini Cooperu. OK. Taková celokaroseriová úprava. Tím přijdeme ale o tu závodní klec a o některé další doplňky. Tak jako dobrý. Necháme tu klasiku. Necháme tu klasiku. A já myslím, že jsme ready. Já myslím, že jsme hotovi. Tady je náš košík, 73 tisíc. Nedá se nic dělat. 239 koní. Ačko 775, snížili jsme hmotnost pořádně. Máme nový dárek. A ukazuje se mi přímo, kde ho najdu. Buď jsem si toho minule nevšiml, jak jsem nemohl najít ten předchozí dárek, anebo jste mi psali v komentech, že to po čase zmizne. Možná jsem nestihl nějaký časový limit. Takže nesmím na to zapomenout. No a já doufám, že jste připraveni na tohoto malého ďábla. Mohli bychom se rovnou vydat za tím dárkem. To bylo o milimetr. Už jsme na dvou pílech, až jsem se z toho poplival a poprskal. ...214, 215 a svíštíme dál, teďka tady bude dost hustý provoz podle minimap. Přežil jsem. Pozor, jsme v městečku, tady nějaké vánoční dekorace a výzdoba. Ale ten zvuk, ten stojí za to. Dorazili jsme na místo. Tak čeho se dočkáme? Jaký dáreček, že jsme dostali? Co se nachází uvnitř téhle záhadné bedny?
just the spirit of Horizon, isn't it? Hayley tradičně nadšená ještě předtím, než uvidí, co je uvnitř. Klasika. Chevrolet Camaro Super Sport Coupé 1969. Zajímavá americká klasika. Tak děkujeme. Já myslím, že parádní dárek. Super, díky za auto, budu se o něj starat. Pošleme zprávu Cortez Klásovi, od kterého jsme tento dárek dostali. Díky. No a když jsme u těch šílených nápadů. Drag race s Mini Cooperem na letišti. Naši soupeři zde. O pozor. Nejsme jediné mini tady. Alpiny, tu jsou tu eskorty. Volvo, Renault 8. Zajímavá skvadra. Jde se na to. Jeď! Pojďme. Mini versus mini. Mám vás, pánové. Ty vole, jedu rovně. Jedu do cíle. pozor! Sledujte ten top speed! To je brcha! Ty potvoro malá! Zatracená! Já myslel, že jsme už cíli. Wow! Souboj titánů! Mini Coopery do posledních vteřinek! Už jsem myslel, že je po mně, začala mě dojíždět, ale jakmile jsme nabrali, řekněme, ten top speed, tak se nám to trošku srovnalo. Dva Mini Coopery, double. Tak dámy a pánové, na konci téhle runway jsem narazil na jednu zajímavou věc, nevím, co mě čeká na opačném konci, ale zkusíme se proletět s Mini Cooperem. Metrů 179 metrů. Nový osobní rekord. To byl let. Bad luck. We're looking for spectacular flights and safe landings. Not the other way around. Co pak se děje? Ready for a new adventure? You and the whole of Horizon Mexico. No, ještě nás nějaká ta dobrodružství čekají. Nemáme všechny splněné. Přijde na ně řada. No a dámy a pánové, tady už jsme v čase o pár let kupředu. To je ta také známá, ale novější varianta Mini Cooperu. A do ní také půjdeme. Ať porovnáme ten rozdíl, 25 000 kupujeme z brusu novou bez aukce. Jdeme na to. Tady se nám také neotevře nic navíc oproti tomu starému Mini Cooperu. Pouze tady dveře. A pozor, chviličku se mi zdálo, že můžu vlézt pod kapotu. Interiér už samozřejmě modernější, nemůžu do ní vlézt. Teď už se to podařilo. Volant na levé straně, masivní budík. Jak centrální, tak potom i vpravo z pozice jezdce. Ten interiér je hodně zajímavý u toho novějšího Mini Coopera. Hodně zajímavý. A co zvuk? Bez úprav. Takový trošku takový hlubší, mírně. Pěkně pozvolna, postupně, kilečko, trojka. A pokračujem. Pěkný jste šup z kopce, to nám také pomůže nabrat trochu rychlosti. No, a už jsme i v základní podobě u 200. To je samozřejmě trošičku jiná mašina. Ale i ta by se dala ještě extrémnějším způsobem vytunit. Tyhle tady vždycky v tomhle úseku je extrémní provoz. Tady v téhle sérii dvou zatáček, naprosto šílený. Teď se můžete pokochat a poslechnout si i zvenku. Turn around when it is safe to do so. Dobrý, ty jak jsem se mu vyhl poslepu, nevím, ale nějak se mi to podařilo. Dárečky. Je tu někdo, dívá se někdo? Berem dárečky. Berem to do kufru a jedem.
co říkáte na tohle? Co říkáte na tohle? Já myslím, že naprostá paráda. Trošku tady divočeji vyhlížející. Do extrému dohnaný tuning a úpravy. Ale když jsem říkal, že to bude šílený díl, tak jsem mluvil pravdu a mluvil jsem vážně. Takže tady ještě jednou, trochu divo, co jsem tou kamerou a rychle točil. To bylo spíš na nějaký záchvat, než na nějaký pěkný pohled. Ale až tak jako špatně to nevypadá, já myslím, že až tak špatně to nevypadá. 86 tisíc. Celková cena všech těchto upgradeů, dostali jsme se na úroveň S1 890, teda 819. A teď jenom pojďme zaplatit a otestovat. Tady vidíte ještě ten skok na 398 koní o 200 kilo méně, takže jsme na tuně a měla by to být bestie. Nádhera. Blížíme se k 250. Nerozsekat to někde. Blíží se tady hromada aut a jsme zase v tom úseku, kde to končí váš špatně. Ale mířím tady z jednoho určitého důvodu, protože tady máme závod poblíž. Na první pohled naši soupeři vypadají jako bídně. Ale zdání klame podle uvedené výkonnosti a podle uvedené třídy, takže necháme se překvapit, dámy a pánové. Je to tady. Čím více na ten vůz dívám, tím více mi líbí a svištíme kupředu. Tak jak testuju ten gamepad a jdu poprvé na gamepadu, tak jsem zatím nechal ještě automatiku. Což je taky nezvyk, jak jsem zvyklý na volantu si řadit sám, ale postupně. Pojďme ale přehodit kameru. Ty vole. Bacha na checkpointy. Tohle bude asi rychlovka, je to na 3 kola. Nevypadá to, že by to byl nějaký mega velký okruh. Tady jsem to riskl, vlhl jsem se tam tak do toho checkpointu. Pojď volka, pojď. Ani nedýchám. Který ten Mini Cooper se vám líbil nejvíce? Původní verze jednoho či druhého, vylepšená, vytuněná verze jednoho či druhého. Zatím nestíhám. Tady jsem to ale projel lépe, tak alespoň... Karo mě frajer zatočil. Pojďme ještě zaútočit na tu Hondu. Lehce se o ní opřít. A dostat se na 7. místo. To jsem ubrzdil jen tak. Šplháme, ale nemáme už příliš mnoho času. Chce to najít nějaké vhodné místo na předjetí. Další flag. Oh shit. Zbořil jsem sloup. A nejsem jediný, ale lítá to tady všude. Tohle už asi na bednu nebude. Ale my se nevzdáváme. Vybojovat bude dát. Tady jsem to přepískl. Pokud neskončíme poslední, tak to bude vzhledem k té kolizi s barákem ještě úspěch. Tady nebereme top speed rychlost. Pojďme. Ještě se možná zapojíme do souboje v té skupince. Ahoj Audi. Jasně. Trošku i offroad. Tady jsem to zadusil moc. Bohužel.
Ale jsme v top 10. Ještě to Audi je takové jakoby možná reálně získatelné místo. Tady zase bacha na ten barák, to je velice nepříjemná zatáčka. Pojď. Není to sice bojový hru, ale přesto bychom chtěli uspět. Mám ho. Mám ho, ale má lepší akceleraci a tady vysvištěl kupředu. A chtěl jsem se s ním prokřížit, myslel jsem si, že ho zvenku naberu spodem. Ale bohužel se nepovedlo. Ale jsme v cíli. Aha. O zlaté trencle tady nešlo v tomto díle, šlo tady o něco jiného a to jsem si užil a já doufám, že vy také. No dámy a pánové, to bychom pro dnešek měli. Já vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů, co říkáte na ty mini Coopery, který se vám líbil nejvíce a samozřejmě pište také dále nějaké vaše nápady, co dalšího byste chtěli vidět, co dalšího bych měl natočit a tak dále. Díky všem, uvidíme se příště, na viděnou, naslyšenou.